Ahoj děti, na straně 9 se dívám na úvodní žlutý rámeček. Co vidím? Vidím celé stovky a k ním je připočítáno jednociferné nebo dvouciferné číslo. Pojďme se podívat na video, Tereska nám to určitě ukáže podrobněji. Tak první příklad 800 plus 1 a znázorněno na číselné ose. 800, najdeme, plus 1, jedna jednotka. 801. 800 plus 1 rovná se 801. Další příklad 800 plus 10, jedna desítka. 800 na číselné ose plus 10 rovná se 810. Takže nesplést, jedna jednotka, jedna desítka. 800 plus 12, tak pozor jak. 800 a 12. Takže nejdřív 10, potom 2, 10 plus 2 je 12, čili 800 plus 12, 812. Tak co dál? Jo, ještě nějaké znázornění pomocí peněz. Takže 800, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 800 korun plus 12, to znázorníme jednou 10 korunou a dvěmi korunami. Dáme dohromady 80, 10, 11, 12. 800 plus 12 rovná se 812. Takže tady je závěrečné schrnutí, kdy je ukázáno, že ty příklady, tak jak jsme počítali 800 plus 1, 800 plus 10, 800 plus 12, podobně můžeme počítat i v jiných stovkách. Pojďme si to vyzkoušet do prvního cvičení zadání. Vypočítejte, jdeme na z úlohu A. Tak. 600 plus 8. 600 k tomu 8 jednotek. Takže 608. 600 plus 40. Pozor, není to 600 plus 4, ale plus 4 desítky. Takže 640. 600 plus 48. Takže 600 plus 40 bylo 640 a teď těch 8 k tomu 648. Tohle byly lehké příklady, ještě B. Takže já řeknu příklad, vy to řekněte a já chvíli počkám. 700 plus 56 rovná se. 756. 300 plus 23 rovná se, chvíli počkám, někdo mě napoví, 323, 500 plus 8, 508. Tak já si myslím, že to by na ukázku stačilo, ještě pro jistotu řešení, Máme, dobře, zbytek vypočítáte sami, já si myslím, že tyhle ty příklady zvládnete velice lehce.